je skvělé, že takováto setkání nemají pouze ten odborný aspekt seznamování se s novými poznatky, s kolegy, ale i ten aspekt společenství, který je nejenom doplňující, ale opravdu velmi důležitý. Já bych nyní rád přivítal své kolegy, mohu říct, že se známe léta. A velmi se těším na jejich příspěvky. Všichni budou mít prezentaci. Takže se budu předem muset tak omlouvat za některé možná technické záležitosti. Budu se snažit na to, aby vše proběhlo technicky bezvadně spolupracovat. Po jiných zkrátkách po stránce přednesu odbornosti, že tyto příspěvky bezvadně proběhnou. Pane docente, máte slovo. Děkuji, vážené dámy, vážení pánové, milé kolegyně, milí kolegové. Já to ještě zhorším, to, o čem tady dneska mluvíme. Politické procesy v Československu nejsou záležitost až po únoru 1948, nýbrž už od května 1945, byť nám poměrně dlouhou dobu trvá, než si to přiznáme. A druhá věc, staré křivdy by se měly napravovat a je jedno, jestli jsou to křivdy z 50. let nebo z období třetí republiky, kdy to není jenom záležitost komunistické strany Československa, ale celé Národní fronty. Tu fotografii, kterou tam vidíte, to já jsem tam dal kvůli studentům, kteří před ním odešli. Je to z toho důvodu, že ta fotografie vlastně dneska projde učebnici, jsou to mužové 28. října. A je to vlastně klasická fotka. Já jsem jim tam dal, což asi všichni chápete, kvůli tomu muži, který stojí uprostřed, a což je Jiří Stříbrný, ten největší fešák z těch mužů 28. října. Jiří Stříbrný byl tedy spoluzakladatel Československa, byl to národní socialista. V první polovině 20. let to byla zářivá hvězda československé politiky, ministr několika vlád, člen Pětky, Masaryk do něj vkládal velké naděje. Ovšem Stříbrný také řekl Masarykovi v roce 1924, že je nespravedlivý k mužům 28. října, že kdyby jich nebylo, tak by ještě jezdil po Evropě možná jako emigrant. Což se samozřejmě Masaryka dotklo, protože tam byly ty spory o zásluhy zahraničního domácího odboje. A to by nebylo tak podstatné. Podstatnější důležitý národní socialistické straně byl předsedou Václav Kofáč a vstoupil do té strany Edvard Eneš. A teď tam vlastně začal zápas o to, kdo v té straně získá navrh. Byl to Václav Kofáč s Edvardem Enešem a ty metody, které používali, nebyly taky úplně, řekněme, čisté diplomaticky. A Jiří Stříbrný byl v roce 1926 té strany vyloučen, což neslo těžce. Reagoval na to tím, že se založil na nakladatelství Tempo spolu se svým bratrem Františkem a vlastně se s ním stal ve 30. letech jakýsi král bulváru. V Československu ten bulváru také dobře vynášel, takže i podnikatelsky to byl dobrý záměr. A v roce 1930 založil Národní ligu, což bylo pravicové seskupení, které potom splynulo v polovině 30. let s Národním sjednocením, kde byl Stříbrný místo předsedou. On si hodně sliboval od těch voleb v květnu 1935, ale byl zklamán, návrat na výstupní se nekonal. Po Mnichovu jeho tlak a kampaně proti Hradu ještě zesílili, konkrétně proti Benešovi, vydal mimochodem velice rychle obratně knihu Spor Karla Kramáře s Edvardem Benešem, nebo Soud nad Edvardem Benešem Kramářů, a také vlastně že to veslo od Benešit. Takže ty útoky tehdy byly velice nevybíravé. To skončí 15. března 1939, kdy, co by vlastně za demokrat, Stříbrný se stáhne úplně dvoustranný, že je v kárně u Prahy, a když chce, když chtějí aktivističní protiprávní novináři,
aby v podstatě jenom zopakoval to proti Benešovi, to, co říkal za první republiky, než kvůli za druhé republiky, když ještě za síl odmítne. Odmítne to také, když to po něm se upačí nacistická moc, protože chápe, že souvislosti a kontext už je úplně jiný. Když se Beneš vrátí 16. května 1945, tak za týden mu napíše osobní dopis, je stříbrný, kdy v podstatě napíše, že se choval vždycky jako vlastenec a demokrata, že doufá, že se to jaksi prokáže a že se bude nadále spolupracovat v tom obnoveném Československu. Beneš na to některá nereaguje, nicméně v dubnu 1946 je Jiří Stříbrný zatčen. Je to určitá prosím vás výhoda, že začet až v tom dubnu 1946 byl ušetřen to, čeho nebyli ušetřeni ti, kteří byli začeni v květnu 1945, který pan doktor Gil hovořil o těch pravidlech a tak dále, tak bohužel především bezprostředně po válce, květen, červen, léto 45, žádná pravidla neplatí a ti, kteří jsou nařčeni z toho, že byli zrádci a polopraviti, ať už skuteční nebo domnělí, tak s nimi se zachází velice nevybíravým způsobem. Stříbrný je postaven před Národní soud v lednu, on se domnívá, že bude osvobozen, nicméně po krátkém procesu je odsouzen na doživotí. Z vězení už se nikdy nevrátí, zemře tam v lednu 1955, takže z muže 28. října se stane ten zrádce a kolaborant. Poválečná zničená Evropa, která přišlo 36 milionů lidí, kde se usadila kolaborace, lehce se tam usadila kolaborace, udavarství a závist se musela vyrovnávat a taky vyrovnávat s těmi, kteří skutečně kolaborovali. V obnoveném Československu pravidla stanovila košická vláda Národní fronty, která jednak chtěla postihnout zrádce kolaboranty, ale jednak si také vyřizovala stručně řečeno politické účty se svými politickými oponenty. A ti, kteří byli, řekněme, označeni těmi největší zrádce kolaboranty, stručně řečeno, tak ty byli postaveni před Národní soud, který byl zřízen dekretem prezidenta republiky číslo 17/1945 sbírky, jednak jako jsou trestní a jednak jako jsou čestní. Národní soud byl tedy součástí toho retribučního soudnictví. Některé procesy měly politický ráz, byly politicky ovlivňovány a tím byla narušována soudcovská nezávislost. Česká společnost ty politické procesy téměř neznala, zprvu je ještě považovala za důsledek války a toho poválečného revolučního vzduší. Taky je třeba říct, že ty případy byly obsáhlé, právnicky složité, politicky choulostivé a taky, že ten Národní soud pracoval v určité časové tísni, protože ty rozsudky měly být a museli být vynesen do 4. května 1947, ten první soud proběhl v lednu 1946. Že to byly záležitosti politicky choulostivé, to dokládal i ten případ Jana Antonína Bati, který byl tedy rovněž, který se za války odjel z protektorátu do Spojených států, když mu tam neprodloužili vízum, tak odjel v roce 1941 do Brazílie. A po válce byl obviněn z toho, že v roce 1938 napsal několik článků do časopisu Zlín s nacistickou tendencí, že na žádost Göringu scháněl pro Německou sudovou úmu, že odmítal, zakazoval svým zaměstnancům, aby vstupovali do československé zahraniční armády, že odmítal podporovat odboj a vystupoval vlastně proti československým záležitostem. Tam byl problém s tím, že Paťa se ozval, tuším, že v listopadu 1946, že je ochoten přijet na zúčastnice toho Národního soudu a sdělil svou bratrskou adresu. To ovšem, vlastně to vyšetřování probíhá, mimochodem vláda řeší, před jakým soudem vlastně má postavit, aby to vstálo a také, aby se snaží, aby nezískala bratrské státní občanství. Tím by to tu situaci ještě komplikovalo 25.
Praze věděli, nebyl samozřejmě ani jednou vyslechnut. Když bylo stanoveno řízení před Národním soudem, tak Baťa se ozval s tím, že mu nebyl doručen ani obžalovací spis a že mu byl stanoven advokát ex ofo. Ten proces začal určitě 28. dubna, byl také poměrně krátký, už jednou ta časová tíse. A Jan Antonín Baťa byl v nepřítomnosti, tedy odsouzen 15 letům těžkého žaláře, tím pádem se vyhnul tomu osudu, který čekal třeba na Jiřího Stříbrného. Ovšem s tím, že vlastně, když umírá, když je to 65, tak umírá s tím cejkem zrádce a kolaboranta, to znamená i v té Brazílii, ti rodinní příslušníci jsou, můžou být a jsou někdy vnímány jako ti, kteří jsou rodinným příslušníkům k toho, kdo spolupracoval s nacisty. To ta rodina nesla samozřejmě poměrně těžko. Asi nejmarkantnější, že šlo o politické procesy do třetí republiky, jsou moji milí agrárníci. Neděste se, já to tady nebudu líčit a zde hrubně. Jenom řeknu pár slov. Tím, že košická vláda Národní fronty zakázala, protože se měl tak těžce bronit na zájmech národa a státu, bylo třeba, aby tato vina byla nějakým způsobem prokázána. A to už bylo mnohem obtížnější, než dnes to obvinění. Já poprosím, děkuji. Podívejte na tu fotografii. Není na to, když je moderátor bystrý. Ten muž vlevo je František Machník, vedle něj je Eduard Beneš a Jan Cílový. Ta fotka je z roku 1938, ze září, myslím, kdy byl Machník ještě ministrem národní obrany. No a prokazovat třeba Františku Machníkovi za jeho kolaboraci je obtížné, když je v letě 1943 zatčen, postaven před soud v Drážďanech, před lidový soud v Drážďanech v únoru 1944, kde je odsouzen k trestu smrti. Následné smrti strávil několik měsíců, než je ten rozsudek v září 1944 změněn na 10letý těžký žalář. Prodělá potom dekoncentrační tábora a prodělá po smrti, vrátí se a zjistí vlastně, že je to zrádce a kolaborant, že patřil k té straně, která tvrdila, že on samotný. No, podobný osud potom, myslím, že Martine, prosím. Podobný osud na té fotografii po volbě doktora Háchy vlevo stojí Jan Malý Petr, což byl obdobný úděl, který pustil ministra první republiky. Má ministerstvo první republiky a řadu dalších. V podstatě bych asi k tomu chtěl jenom říci, že to, čím si museli do té třetí republiky, bohužel srovnatelné s tím, čím si prošli lidé v 50. letech. Oni byli obviněni, ale v podstatě dlouhé měsíce, někdy rok, ani nevěděli, z čeho jsou obviněni konkrétně. Takže byli pouze drženi na konkráci. Veřejně se jí zastat za třetí republiky nebylo možné. Kdyby to někdo napsal do tisku Národní fronty, tak to by příslušné listy neotisknou. A kdyby to měla být třeba reportáž Československého rozhlasu, tak ji Československý rozhlas neodvysílá ve smyslu, že bych si jich, že by někdo tvrdil, že to nebyly zrádci a kolaboranti. Martin Tichý tady hovořil třeba o těch rezolucích, zmínil, že by o nich mohl mluvit dlouho. Ty rezoluce máme už do třetí republiky. Se vlastně sepisuje to, že by měli dostat nejvyšší trest smrti. Není to vlastně tak úplně neobvyklé, ale je tady ještě ta druhá strana. Ti lidé, kteří se domnívají, že jsou obviněni nespravedlivě, tak můžou sepsat stejnou rezoluci v jejich prospěch a ta je také, tu možnost mají. Ono se to nikde neobjeví v danou chvíli, ale tady ta možnost tady je. Ta situace, samozřejmě taky tady padla zmínka o tom právnickém studiu, tak se stačí podívat, kolik právníků bylo v košické vládě Národní fronty a potom bylo to vůbec vládě Národní fronty. To byli lidé, kteří měli klasické právní vzdělání a kdybychom tady brali od oboru, tak jim muselo být jasné, když ne z začátku, tak postupně, k čemu to směří a čeho jsou účastní. A teď máme mysl Prokopa Drtinu, Jaroslava Stránského a řadu dalších úctyhodných mužů, kteří toho danou chvíli
asi stojí. Martine? A tady míním jenom toho nešťastného Rudolfa Berana, který tam vlastně tomu Národnímu soudu zbyl jako by poslední. V okamžiku, kdyby byl propuštěn, tak jak ospravedlníte ten zákaz federální strany, když ty předáci byl předtím Národním soudem osvobozený? Já to tady nebudu líčit, jenom pro představu, jestli pro něj přijde, představte si, že si pro vás přijde gestapo, tuším, že se tam 1941 do vaší vily na Vinohradech, mimochodem je to ta vila, kde nezasadí Český olympijský výbor, kdybyste ještě někdy kolem. A až do konce svého života, to znamená do 28. února 1954, budete jenom 8 dní opravdu na svobodě, ani byste se nemuseli obávat z toho, že nějakým způsobem se to rychle ten váš stav změní. Když tady byla ukázka toho kola Zajdech Jary, tak jenom připomenu, že Lidový soud v Berlíně odsoudil Berana v červnu 1942 k 10letým těžkým žaláře za podporu odboje. A potom tady líčet nebudu, to není úplně důležité pro naši věc, ale v roce 1947 v dubnu o Národní soud odsoudí 20letým těžkým žaláře za zradu a kolaboraci. Takže vy můžete být uznaný i tím Národním soudem odbojář, ale zároveň zrádce a kolaborant. Proti rozsudku Národního soudu nebylo odvolání a nešlo tady samozřejmě o jakoukoliv její zradu, ať už je to Machník, Klindera, Josef Černý či kdokoliv další, ale šlo tam jednak o likvidaci politické konkurence, by to byla nejsilnější strana první republiky, která měla více jak milion voličů a všechny ty strany, když to takhle rozhodly na skonku války v řadu 1945, tak věřili, že ty voliči na venkově přejdou právě k ním a oni z jejich podporou vyhrají parlamentní volby v roce 1946 a budou nejsilnější stranou obnovenou Československu. Takže to je ten důvod voliči a druhá věc je majetek, protože tady nejde jenom o politickou stranu, to byl ohromný hospodářský kolos, takže okamžitě si ty majetky rozdělili všichni v Národní frontě s tím, že nejvíce se z toho vlastně uštípla, řekněme, komunistická strana Československa, takže už od 1945 tiskne na Florenci Rudé právo, přestože v roce 1938 je to podnik, který si postavil nebo vybudoval ta agrární strana. Takže to byl ten důvod. Po únoru 1948 samozřejmě nepřicházelo vůbec v úvahu, že by byli tito lidé nějakým způsobem rehabilitováni, ani za pražského jara, to krátké období několika měsíců, to vůbec nebylo, nepřišlo na přetřes dne. A situace se potom mění tedy až po listopadu 1989 s tím, že ty životy těch lidí samozřejmě se mezi tím uzavřely, a ty osudy byly dramatické a plné zvratů a na jeden život toho bývalo tedy víc než dost. Ale ten celý zrádců národa vypálený tou Národní frontu pálil tedy a vlastně do jisté měry pálí do dnes. Již jenom slušně zmíním, jakým způsobem jsme s tím naložili po listopadu 1989. Rudolf Beran mladší, což byl syn, Rudolfa Berana, který odešel hnedka v únoru 1948 do exilu i se svým bratrem Břetislavem, ten se ovšem listopadu 1989 nedožil, tak inicioval 10. března 1995 podání stížnosti ve prospěch svého otce a Jana Syrového pro porušení zákona k nejvyššímu soudu v Brně. Tehdejší ministr spravedlnosti České republiky Jiří Novák poukázal na to, že při procesu před Národním soudem v roce 1947 nebyla důkazně vyvrácena obhajoba a někteří přísedící soudci byli instruováni KSČ. Nejvyšší soud České republiky rozhodoval o této ústavní stížnosti 15. června 1995, přičemž vydal usnesení, že stížnost pro porušení zákona se zamítá, protože není přípustná. Zástupci polistopodové justice se obávali, že rehabilitací Berana Syrového
by mohl vzniknout nebezpečný precedens, který by byly zpochybněny podobné poválečné rozsudky. Činnost Národního soudu a mimořádných lidových soudů byla považována za období právně uzavřené, nepodléhající kritérii pozdější platného práva, která nezná ani instituty zločinů proti státu v dekretech prezidenta republiky, uvedených ani procesní instituty v rámci jejich objasnění a potrestání. Přezkoumání těchto rozsudků by bylo možné pouze na základě zvláštního zákona, jak tomu bylo podle zákona číslo 119 1990 sbírky o soudní rehabilitaci. Rolu Berana se s tím nesmířil, prostřednictvím advokáta Vladislava Vrby podal ústavnímu soudu České republiky ústavní stížnost za svého zemřelého otce, níž napadl nejvyšší usnesení nejvyššího soudu s odůvodněním, že je v rozporu s listinou základních práv a svobod. Ústavní soud České republiky přezkoumal tento návrh 28. 1995 a dospěl k závěru, že návrh je neoprávněný, neboť takovouto ústavní stížnost jsou oprávněny podat pouze ty fyzické nebo právnické osoby, které tvrdí, že bylo porušeno jejich základní právo nebo svoboda. Zlevého pohledu k tomu, že Rudolf Beran mladší není takovou osobou, nebo že napadené rozhodnutí se týká jeho otce, nezbývá, než návrh zamítnout. To znamená, ta rodina Beranova se té nápravy staré křivdy nedočkala. Já tady teď nebudu líčit těch pozdějších letech, kdy zemřel Rudolf Beran mladší. My, ta nejstarší generace agrárníků, ať už tady v České republice, nebo převážně v exilu a převážně ve Spojených státech, se neustále na mě žádala, abych s tím šel do soudu. Já jsem k tomu byl skeptický, vždycky nápomocný, vypracoval jsem podklady, které třeba v danou chvíli pro tu možnost chtěli, ale k soudu jsem s tím nešel a pokud jim ani nikdo z nich, když už měli vysoký požehnaný věk, se s tím k soudu nevydal. Takže to zůstalo v této podobě. Teď zůstanu ještě v osobní rovině, za to, že se omlouvám. V prosinci 2019 mě volala paní ředitelka Kopecká z České televize, že budou točit šestidílný cyklus Generálové a že druhý díl bude věnován Miránu Krejčímu a Syrovém. Jestli by byl ochoten tomu něco říct, řekl jsem, že rád, ale hnedka jsem jim upozornil, že nebudu mluvit o Generálu Syrovém jako o zráci a kolaborantovi, aby s tím počítala. Ona s tím byla srozuměná, natočili jsme to, Česká televize to vysílala v únoru 2021 a tam se ozvali příbuzní pan generál, zejména jeho synovec Jan Syrový, který v tom dokumentu také vystupoval a v podstatě byli rádi za to, jak se tam o jejich příbuzném mluvilo. Byla to pro ně určitá satisfakce po těch dlouhých desetiletích. Posledně se toho chytla média a rodina Syrového, pan generál neměl děti, začala usilovat i o právní satisfakci. 14. prosince 2021 proběhlo před Městským soudem v Praze přerušení o obnově procesu s Janem Syrovým. Předsedkyní poroty byla paní magistra inženýrka Anna Chalupková a přísedícími inženýrka Anita Doušová, a doktorka Ivana Karásková. V té poloprázdné soudní síni byl za rodinou přítomen praprasynovec Jan Syrový s přítelkyní, několik historiků a byl tam i pan Mikula. A ten podnět ve prospěch obviněného podal pan advokát pan doktor Lubomír Miller s návrhem na povolení obnovy řízení, který 16. července 2021 předložil státní zastupce Městského zastupitelství v Praze pan doktor Kopeční, se ztotožnila i obhajoba, kterou tam zastupoval pan doktor Jakub Backa. Musím říct, že s nimi byla výborná spolupráce a když jsme se před vynesením toho rozsudku vraceli do soudní síně, tak jsem několik jim říkal, historik ptal, jak to typuju. Já už jsem mu nestačil odpovědět, ale byl jsem skeptický, ale současně jsem si říkal, tak už je to 32 let po listopadu 1995. Tak už by to snad přece mohli uznat. No, to přeličení mělo krátký průběh, trvalo asi stejně dlouho jako ten můj dnešní příspěvek, delší to nebylo. A ten návrh na opožděnou spravedlnost byl zamítnut. V
Soud nějak Volkova návrh na povolení obnovy řízení v případě generála Serového nepřipustila, zamítla ho z procesních důvodů, zdůvodnila to tím, že nebyly předloženy žádné nové skutečnosti, které by nebyly známy uváčnému Národního soudu, proti šoupostu, který nebylo odvolání. Žádná nová svědectví dokazující Serového nevinu opravdu nebyla a možná ani nemohla být předložena. Soudkyně se alibisticky opřela o rozhodnutí Nejvyššího soudu, který ho rehabilitaci zamítl v tom zmíněném roce 1995, kdy ovšem ani zdaleka nebyly známy okolnosti celého případu, který se příliš nedalšil od komunistických procesů 50. let. Takže rodina Sidového neuspěla v tom prosinci 2021 s nápravou staré křivdy a nedočkala se ani po těch 75 letech od toho spolitizovaného procesu z doby Národní fronty. Když jsme se na chodbě domlouvali, co s tím, tak bylo zase nám padlo rozhodnutí, že bude podána stížnost. Já jsem tomu byl upřímně řečeno skeptický, nic jsem si o to nesliboval. Ale naštěstí v případě generála Silvera došlo ke změně. Ten senát Vrchního soudu v Praze pod vedením pana doktora Vladimíra Stivoříka z té stížnosti vyhověl, uznal, že proces byl nezákonně ovlivněn a proto byl odsuzující rozsudek zrušen. Stalo se tak 12. dubna 2022 a to s tím, že důvody pro obnovu řízení svědčí i ve prospěchu Rudolfa Berana a proto byl zrušen rozsudek i v jeho případě. Následně pak 14. července 2022 pražské městské státní zastupitelství, konkrétně panu Jan Kopeční, zastavilo trestní stíhání proti Janu Sirovému a Rudolfu Beranovi, neboť žalované jednání nemělo povahu trestného činu. Tady mě absolutně chloubuje mrzelo to, že já bych chápal, že by ani po těch 75 letech neměla odvahu udělat nějaké průlomové rozhodnutí, takže radši se přidržíte u toho jistého, co už bylo několikrát řešeno. Jenže žádný průlom by se tam v tom prosince 2021 nekonal. Už v roce 2005 podal Tomáš Baťa vlastně žádost ve prospěch svého strýce, aby se to revidovalo a právě to podal do Městského soudu v Praze a aby se očistilo to jméno Baťů. Tento přezkoumání tedy trvalo rok a půl a soudkyně Marie Marková konstatovala, že Národní soud před 60 lety, tehdy před 60 lety, ignoroval některé důkazy, které byly už tedy dostupné a rozsudek zrušila. Takže Městský soud v Praze koncem června 2007 povolil obnovu řízení jako nový důkaz. Bylo pak uznáno to, že Baťo po celou dobu války finančně podporoval zahraniční odboj, což ovšem nebylo nějaké nové zjištění pro historiky, ale v danou chvíli to byla ta věc, kterou bylo možné se opřít. Takže ta věc byla soudem vrácena státním zástupci k došetření a v obnoveném přípravném řízení pak byla věc státním zástupcem odložena. Česká justice tak očistila Baťovo jméno v roce 2007, slovenská justice pak v roce 2013. Tam se jednalo tehdy o průlom, pokud jde o revizi rozsudku Národního soudu, které spadaly před únor 1948, z čehož panovaly politické a majetkové obavy ještě v 90. letech minulého století, především asi českých Němců. Takže v tom roce 2007 se ta rodina Baťova dočkala určité nápravy. Tady už bych mohl skončit, ale neskončím, zase se omlouvám. Paní doktorka Šimánková za chviličku bude zasvěceně mluvit o tom, že nenávist smrti nekončí. Takže já zůstanu ještě připomínkou i vzhledem k tomu, jak je dneska datum 27. listopad a že za chvíli bude 30. listopad, tak připomínkou muže, který tam v té chvíli vlastně udělal osudovou chybu. Kdo je doktor Pantůček? Dneska, když se zeptáme, tak málo kdo bude vědět. Kdo je doktor Hácha? Ví každý. Doktor Pantůček ve své době poslanec Říšské rady ve Víně, zemského sněmu a vedl nejvyšší správní soud v těch 18-25, než doktor Hácha.
náhradní v tom 25 a ten nejvyšší správní soud vede potom těch 13 let. V tom listopadu 38 je 66 let, je to úspěšná kariéra, respektovaný muž, který by rád už byl do jisté míry na tom zaslouženém odpočinku. A kdyby tehdy řekl ne, tak se dnes uděluje cena doktora Emila Háchy. Pravděpodobně by měli právníci ve svých kancelářích, kdyby ji dostali, tak by za to byli rádi a s nimi se jim pyšnili. No, nestalo se tak. Ale o tom mluvit nechci. Chci mluvit jenom o tom, o čem bude mluvit Alenka, co jenom připomenu. Pro doktora Háchu, doktor Hácha je začen 13. května 1940 v Lánech a sanitní vozem je převezen do pankrácké věznice, kde je umístěn na celu číslo 4 a v dost nedůstojných, ponižujících podmínkách tam dožije. Nikdo se ho nezastane, doktor Alexander Rolf Meixner od něj dá třeba také ruce pryč a pomnozí další. A když toho 27. června umírá večer, tak za tři dny se koná pohřeb na Vinohradském hřbitově, ten pohřeb je tajný, on je pochován ve vězeňských šatech a na tom jeho hrobě nesmí být i to rodinná hrobka, nesmí být uvedeno ani jeho jméno. To jméno se tam dá až na podzim roku 1994. Způsob, jakým musel z tohoto světa odejít doktor Hácha, je smutný a není to dobrá vizitka pro českou společnost a pro Třetí republiku. A konkrétně to spadá na Košické vlády Národní fronty a prezidenta Beneše, kteří pro něj měli a mohli něco udělat, ale neudělali, přestože o jeho činech se můžeme domnívat každý, co chceme. A ještě jednou je tohle, to promiň. Když zemře byl Beran ve vězení v únoru 1954, tak je pochován na vězeňském hřbitově za Štrkou v Leopoldově, což je teď takové husté místo zarostlé plevelem. A je tam naučeno jenom kůl a tam jenom číslo. Těch lidí tam pořádají necelá 50, tehdy byla v roce 68, se tam na několik měsíců místo toho čísla a těch kůlech objevily jména těch lidí, kteří se tam pochovány, protože určitá bylo to znamenáno. Nevydrželo to tam dlouho, přijde husákovská normalizace a Bulldozer to vlastně srovnalo se, aby všechno, co se tam odehrálo v těch 50. letech, tak aby bylo zapomenuto. Takže poslední věta, staré křivdy se mají napravovat, byť by byly zažité a letité. A Jiří Stříbrník nebyl rehabilitován. Dámy a pánové, děkuji za pozornost. Děkuji vám za příspěvek o tom, že ty některé věci, když jsme zapomínali, svědčí to, že tady o nich mluvíte a mluvíte způsobem, že vás nemůže přerušit. A to se vůbec neomluví, když jste říkal věci zásadně důležité a já myslím, že pouze stíděl a přerušil vám ještě jednou věci. Co potřebuje historik pro svoji práci? Můžete si říkat, že prameny, archivy, ne. Potřebujete archivář nebo archivářku, která vám ty prameny předloží. Ale už mám koho znám řadu let a vždycky, když si voláme, když se spolu bavíme, tak já s obrovským ostychem musím konstatovat, že nestihnu ani desetinu toho, co stíhá ona. A s nějakou zdánlivou lehkostí to tak ještě činí. Je to, že nám když se jako historici neobejdeme a já se velmi těším na příspěvek, jehož název již kolega Rakovský na stínu. Kolega, máš to, děkuji ti moc. Děkuji za přivítání a uvedení, dámy a pánové. Budu mluvit o tom, že, jak již Martin řekl, nebo Jana Rakovský řekl, že nenávist smrtí nekončí,
a o tom, co se dělo v komunistickém Československu po smrti na popravišti nebo po smrti v komunistické věznici, a to hlavně v případech politických vězňů. Antonín Langštok, Josef Kubelka, Josef Pták. Tři jména, která jsme zde několikrát slyšeli opakovat, a jejich příběh začal se odehrávat někdy po roce 1948. Pokračoval v roce 1952 událostí v Ratajském lese, vyvrcholil politickým procesem v roce 1958 odehrávající se před senátem Krajského soudu v Praze v místech divadle Kutné hoře, a jeho tragické zakončení se opět odehrálo již někde jinde, bylo to v prostorách pankrácké věznice, v suterénu popravčí celé 9. července odpoledne mezi 14:30 odpoledne a 15:45, kdy u všech tří odsouzených byla konstatována smrt. Oni sdíleli osud těch dalších popravených, desítek popravených před nimi a zemřelých v komunistických lágrech, a osud jejich ostatků měl podobný příběh. Člověk by řekl, že tím, že člověk zemře, je již pro komunistické představitele a komunistickou justici mrtvý a jeho příběh tím končí. Ne, není tomu tak. Nenávist skutečně sahá až za hrob. Já sama jsem správkyní justice po roce 1945 v Národním archivu. Zabývám se těmi spisy opravdu desítky let, prošla jsem stovky a tisíce spisů vězeňských, soudních, prokurátorských, a znám tedy příběhy těch, kteří v nich figurují. Jsou to příběhy tragické, nešťastné a nemají vždy dobré zakončení. Absolutní trest byl upraven samozřejmě řadou předpisů. Byly k tomu určené orgány, které agendu tohoto trestu vykonávaly. Nejprve to byl státní soud, následovala státní prokuratura, potom to byla prokuratura generální, příslušné soudy krajské, které soud vynášely, a v neposlední řadě nejvyšší soud. Samozřejmě, že do mé pozornosti se tyto spisy dostaly a opravdu mnoho jsem měla možnost jich projít. Přicházela na také řada dotazů právě rodin těch, jejich život na popravišti skončil, a nebo kteří zemřeli ve vězení, ať již jako nemocní, nebo spáchali sebevraždu. Většina z nich se dotazovala, co se dělo potom, když jejich příbuzný svůj trest ve vězení zemřel, případně na popravišti. A nebylo lehké odpovědět na ty otázky. Nenávist komunistického režimu opravdu nekončila právě tím úmrtím, ona pokračovala dál. I v těch posledních záležitostech člověka nenalezli žádné slitování. Není proto žádná omluva. Popraven člověk, který byl odsouzený trestu smrti, měl poslední noc před popravou možnost napsat svoje poslední slova, kterými se snažil utěšit svoji rodinu, poděkovat jim, a která jim potom měla být i posilou v dalších letech, která musí žít bez něho. Tyto dopisy byly skutečně napsány. Byly psány samozřejmě rukou a tuškou v obálce, takové zažloutlé obálce, kterou jsem potom měla několikrát možnost ve spisech najít. A protože absolutní trest byl upraven určitými předpisy a rozhodovali o něm určité orgány, netušil ovšem nikdo, že spisy, že tedy tyto dopisy, že ta poslední slova, které odsouzený píše, se k jeho příbuzním nikdy nedostanou. Řada z nich je nikdy nebude číst. Dopisy na rozloučenou zásadně nebyly po jeho sepsání předány těm adresátům, kterým byly určeny. Končily ve spisech, a to bylo právě, ani toto nebylo jednotné.
Bylo to buď to ve spise státní prokuratury, pokud státní prokuratura vykonávala administrativní záležitosti po vykonaném absolutním trestu. A mohlo to být i ve spisech těch dalších orgánů, ať to byl státní soud, ať to byla generální prokuratura, a nebo třeba spis ministerstva vnitra. V těchto spisech potom bylo třeba pátrat. Ti šťastnější, těch několik rodin, kteří měli možnost se ke spisům dostat v době uvolnění v roce 1968, se k těmto dopisům například aspoň několika případech dostali. O všech těch rodin nebylo mnoho. Bylo mnoho a mnoho dalších, jejichž ty dopisy nikdy neviděli. A neviděli je třeba i z toho důvodu, že rodiče mladých popravených již byli ve velmi vysokém věku. Na jejich otázky nikdo neodpovídal z příslušných státních orgánů. Nikdo jim nevysvětlil, co se s dopisy stalo. Nikdo jim neřekl, že tyto dopisy stále existují a že se staly součástí spisu právě v těch mnoha fondech, které jsou. Potom následovala řada let, kdy nebylo možno se ke spisům těchto osob popravených nebo zemřelých dostat. Potom přišel listopad 1990 a pátrání rodin po dopisech pokračovalo. Bohužel i zde nalézal například ve vězeňských spisech odpovědi tehdejších náčelníků, ještě potom později náčelníků a věznic, že není známo nebo příslušných nějakých referentů, že bohužel se nedá vypátrat, co se s dopisem, nebo potom spíše se jich ptají tedy na ostatky, nebo co se vlastně s těmito ostatky zemřelých stalo. Trvá ještě dlouhou dobu, než se tedy podaří tyto záležitosti rozluštit. A tak ti šťastnější, kteří se listopadu a události po něm dožijí, se dočkají i někdy v některých případech dopisu na rozloučenou. Já sama jsem několik dopisů nalezla a nebyly to úplně jednoduché případy, když člověk měl rodinu vyhledat a sdělit jí, že dopis na rozloučenou našel a že by jim tento dopis rád předal. Byl to například, já jsem tady předtím zmiňovala případ popraveného Aleka Jaroše, člověka, který měl mladou 21-letou ženu, narodilo se mu dítě, on se zúčastnil akce, ve které byl mrtvý, on sám nestřílel a jeho dopis na rozloučenou skončil právě ve spise státní prokuratury. Jeho manželka nikdy v životě tento dopis neviděla. Já sama jsem jí zavolala, opravdu to nebylo snadné jí vysvětlovat, co jsem vlastně nalezla. Ona se z Prahy okamžitě přijala, protože předtím neměla možnost se se svým manželem rozloučit, nebylo jí to umožněno díky vzdálenosti a díky tomu, že státní bezpečnost jí sdělila datum, nebo že jí velitelství věznice sdělilo datum popravy až velmi pozdě. Ona teda jí sem dopis předala, bylo to velmi emotivní. Obdobně se tak stalo v případě Josefa Kučery, kapitána Josefa Kučery, kdy jsem dopisy na rozloučenou předávala jeho dětem a jeho manželce. Řada dopisů opravdu své adresáty již nikdy nenalezla. A teď se vrátím ještě k případu zde zmíněných tří odsouzených trestu smrti. Dochovaly se, v Národním archivu se dochovaly vězeňské spisy všech tří těchto osob. Dochoval se zde dále spis generální prokuratury, spis krajského soudu potom nepřináleží do našich fondů, ten je potom záležitosti státního vlastního archivu. Ve všech tří spisech těchto obžalovaných a odsouzených se dopis na rozloučenou nenalezl. Nalezla jsem pouze ve spise generální prokuratury, oddělení pro zvláštní záležitosti, se nalézá přípis Ministerstva spravedlnosti adresovaný generální prokuratuře s tím, že generální prokuratura má sdělit náčelníkovi věznice, že všichni tři odsouzení mohou dopisy na rozloučenou napsat a mohou rovněž sdělit to, co potřebují ještě generálnímu prokurátorovi. Není tam. Dopisy na rozloučenou se zde nenalézají a nenalézá se zde ani ono avizované sdělení generální prokuratuře. Rodiny odsouzených měly možnost se před popravou se svými příbuznými, tedy se svými nejbližšími rozloučit, ale bohužel, nebo o tomto vězeňské spisy nesvědčí, nikdy jsem takový záznam ve vězeňském spise
nenašla a není to tedy ani v tomto případě. Osud Dub, nevíme tedy ani, jestli Antoni Lanštok, Josef Kubelka a Josef Pták dopisy psali a pokud je psali, kde tyto dopisy skončily. Jejich rodiny dopisy nikdy nedostali, nikdy je nečetli, nikdy se neví, kým a jakým způsobem se s nimi oni tři nešťastníci loučili. Další záležitostí, která byla, pokud člověka popravili nebo zemřel ve vězení, případně tedy se tam, a to jakýmkoliv způsobem, co se dělo s jeho tělem. Samozřejmě, že i tyto záležitosti byly upraveny příslušnými předpisy, ale nyní zůstává otázka, jakým způsobem byly tyto předpisy realizovány. Řada rodin měla pochopitelně zájem o to, aby ostatky byly vydány a aby svého nejbližšího příbuzného mohli pohřbít v rodinném hrobě. Ale to vůbec nebyla jednoduchá záležitost. Komunistický režim rozhodně nechtěl ani v těchto záležitostech být těmto rodinám vstříc. Byly dvě možnosti, jakým způsobem bylo s tělem zacházeno. Když bylo pitváno nejprve v Ústavu pro soudní lékařství, byla potom možnost jednoho pohřbu buď to tělesných ostatků, případně kremace. Tělesné ostatky byly pohřbívány v šachtových, ve společných šachtových hrobech u severní zdi v Praze v Ďáblicích. Pochopitelně vše se dělo v naprosté tajnosti, příbuzní se neměli šanci od státních orgánů dozvědět, kde a jakým způsobem bude jejich nejbližší pohřben. Někteří měli štěstí, že hrobníci v dalších letech byli sdílní a alespoň jim sdělili, kde ostatky leží. Samozřejmě toto pohřbení bylo naprosto nepětní, nehumánní, jednalo se o šachtové hroby a k dalším údajům potom k těmto šachtovým hrobům jsme se opět dostali až po roce 1990. Co se však dělalo s ostatky těch, kteří byli spáleni v krematoriu? V Praze byla dvě krematoria, nejprve se jednalo o krematorium Strašnice, Praha Strašnice, od roku 1954 krematorium Praha Moto. Urna, popel zde byl, příbuzní měli v určitých případech dovoleno se svým mrtvým rozloučit, urna ovšem pak nemusela a často nesměla být vydána. Postupem času bylo v pankrácké věznici zřízeno centrální úložiště uren a v tomto úložiště tedy urny těch, které nebyly vydány a kterých teda byla naprostá většina, končily. Tyto urny zde skončily. Dlouho jsme nevěděli, jakým způsobem a kde toto úložiště nebo o jaké úložiště se jednalo. Proto, i protože se stále množily dotazy na to, kde leží ostatky popravených a zemřelých, realizovali jsme s kolegy zde přítomnými z vězeňské služby Aleš Šemkýrem a Alenou Kavkovou projekt Ministerstva spravedlnosti, na kterém se tedy podílala vězeňská služba a na kterém se podíval Národní archiv a kde jsme se právě zabývali místem uložení ostatků popravených a zemřelých politických vězňů z určitého období. Navázali jsme samozřejmě předtím na práce našich kolegů, se kterými jsme mezi tím samozřejmě celé roky taky spolupracovali, ať to byla historička Zora Dvořáková, Pavel Paleček, anebo hlavně naši přátelé, dnešní zemřelí kolegové z Konfederace politických vězňů Otto Stehlík a Josef Slanina. Bohužel v té době jsme třeba neznali a nebyl k dispozici naprosto úžasný spis, který kolega Krojc z Městského archivu samozřejmě zná a byl to vyšetřovací spis Městské prokuratury v Praze, kdy na podnět Konfederace politických vězňů prokurátor Jaroslav Dolejší shromáždil neuvěřitelné množství svědectví a poznatků o tom, jak se zacházelo s ostatky politických vězňů, jak probíhalo pohřbívání na Ďáblickém hřbitově, ale i třeba v prostorách hřbitova v Praze Motole. Tento spis však byl to živý spis tedy městské prokuratury a proto nemohl vlastně kromě výsledků, které byly sděleny Konfederaci politických vězňů, nemohl být tento spis využit. Budu tedy pokračovat s tím, co se dělo a jakým způsobem jsme pátrali. Objeli jsme krematoria, spisovny krematorií, objížděli jsme spisovny hřbitovů, pátrali jsme právě v archivních materiálech. Tato práce trvala roky.
a podařilo se nám samozřejmě najít řadu poznatků. Ve spisech popravených nebo zemřelých se ve většině případů zmínky o tom, jakým způsobem se bude zacházet s ostatky, nenacházejí. Ve spisech popravených by to bylo, je to spíše výjimka. Ve spisech zemřelých v některých případech nalezneme to zmínku o tom, že tělo může být vydáno, anebo tam nenalezneme vůbec nic. Nebylo tedy tato cesta stále trvala, podotýkám, že trvala velmi dlouhou dobu. V roce 1960 spisy tedy mezi tím urny byly dováženy, postupně byly dováženy do pankrácké věznice, kde v suterénu pod bývalou nemocnicí, v prostorách bývalé márnice, bylo zřízeno úložiště uren. Urny se tam postupem času, podotýkám, že se nejednalo jenom o urny zemřelých z Prahy, ale byly zde dováženy i urny z dalších míst, z dalších věznic a ty zde byly potom soustředěvány a velmi nepěkně uchovávány. Opět podotýkám, že pozůstalí nevěděli o tomto uložení vůbec nic. Následovalo samozřejmě náčelní věznice, protože byl velký problém s tím, že uren bylo mnoho, se opět velmi necitlivým způsobem, o čem svědčí záznam, ve Fondu správa zboru nápravné výchovy obrací na ministerstvo vnitra s tím, že se mu to tam, doslova cituji, nějak kupí a že je potřeba to nějak vyřešit. Tak to mluví o lidských ostatcích, které jsou zde uchovávány. Situaci vyřeší rozkaz ministra vnitra z roku 1960, který umožní urny popravených po jednom roce zničit. Nalezli jsme a zjistili jsme, že v roce 1965 bylo 78 uren odvezeno na Motolské pohřebiště a zde byly do společného hrobu pohřbené tyto urny. K dispozici se zachoval pouze záznam s čísly, s kremačními čísly těchto lidí a naším úkolem teda bylo vypátrat pracovala na tom, že před námi právě Konfederace politických vězňů, která nás o to požádala, vypátrat jména těmto číslům. Po letech se nám a opět objíždění a velké pátrání se nám toto podařilo a výsledkem tohoto pátrání bylo umístění desky se jmény těch, kteří politických popravených a zemřelých vězňů v Motole leží. Ale stále zůstává ještě jedna otázka a tady se vrátím opět k příběhu Josefa Ptáka a dalších. Co se stalo s urnami, které neleží právě v Motole? Co se stalo s ostatky těch, kteří neleží na Ďáblickém hřbitově, kteří neleží v Motole? Zbývala ještě řada a řada jmén, na která nebyly odpovědi. Ptala se mě třeba vnučka, je to dva roky se mě ptala vnučka, popraveného Stibora Nováka z mašinovského případu a tehdy já jsem psala, ne, ještě nevíme, naše poznání končí ve vězeňském spise prostým sdělením, kde je uložen, je tam uchován lístek, protokol o zničení urny. Pochází z května 1961, tyto záznamy se uchovají jenom v některých případech, a znamená to tedy, že po 25. květnu 61 a později se urny v prostorách Pankráce nějakým způsobem níží. Tyto záznamy jsem nalezla u všech tří odsouzených. Má to tedy Josef Pták, má to Kubelka i má to Antonín Lanštok. S kolegy právě z vězeňské služby jsme si dlouho snažili zodpovědět otázku, kde a jakým způsobem v prostorách pankrácké věznice ke zničení uren došlo. Nakonec trvalo nám to opravdu řadu let a řadu pátrání, řadu výzkumů, řadu diskuzí a konečně jsme potom dospěli k vytipování místa, kde by z největší pravděpodobností ke zničení uren mohlo dojít. Bylo to v prostorách, bohužel jsem nevzala prezentaci, takže nemám fotografii. Bylo to v prostorách, pokud náhodou znáte pankrácké popraviště, tak bylo to v prostorách právě před tím pankráckým popravištěm. Tam, jak jsem říkala, v místech, kde bylo pod starou nemocnicí, kde byl právě těch sklad uren, vede několik schodů nahoru. A když těmi schody vyjdete,
tak, tam, tak potom vlevo jsme vytipovali mezi tím a pankrátským popravištěm jsme vytipovali místo, že zde by mohly být urny zničeny. Ale byla to pouhá hypotéza, kterou jsme nebyli schopni dokázat, protože k tomuto zničení došlo tak utajovaným způsobem, že se nedochoval jediný záznam, jediná svědecká výpověď. Naštěstí jsme nalezli partnery, neuvěřitelné partnery v archeologickém ústavu a jeho řediteli Janu Maříkovi, kteří nám přislíbili pomoc a řekli nám, že v případě, že bylo zničeno velké množství uren a bude tam větší množství popela, že by současnými archeologickými metodami bylo možné tyto ostatky odhalit. Archeologický ústav, který včera právě s panem doktorem Maříkem přišli čtyři špičkoví archeologové, pokonalo se to v říjnu loňského roku a oni se svou technikou udělali sondy, odebrali vzorky, řekli, že zúžili ten prostor, který tam byl. Georadar nám odpověděl na otázku, že určitě se nebude ojednat o žádnou jámu, jak jsme prvně předpokládali. A po těch sondách, které oni odebrali, jsme už jenom čekali. No a pak přišla ta neuvěřitelná zpráva, pro nás naprosto neuvěřitelná, kdy pan ředitel Mařík napsal, že v sondách bylo nalezeno množství zbytků úlomků lidských kostí, které prošly žárem krematorium. Znamenalo to tedy, že jsme to místo nalezli. A konečně po letech, vemte si listopad 90, rok 2022, a my jsme teprve v roce 2023 mohli příslušné rodiny, pokud jsme ještě byli schopni dohledat, dali jsme výzvu, aby se rodiny přihlásily, mohli jsme rodinám popraveným a zemřeným říct, ano, my víme, kde leží ostatky vašeho nejbližšího. Vymysleli jsme si ještě, protože tehdy tyto ostatky byly pohozeny jako odpad naprosto nepěkným, neuvěřitelným, surovým způsobem. Chtěli jsme tedy alespoň nějakým způsobem maličko tuto křivdu napravit. I vymysleli jsme si a konala se letos 2. listopadu rozloučení s těmito lidmi, jejich jména jsme vylučovacím způsobem a tím, jak jsme pracovali, jsme sestavili seznam těch, kteří zde z největší pravděpodobností leží. 2. listopadu proběhl v prostorách pankrácké věznice před právě místem, kde je popraviště, proběhl pětní akt a rozloučení. A rozhodli jsme se, že protože tyto lidi nikdy nikdo nepohřbil, pozvali jsme tedy zástupce různých církví, konal se zde zádušně katolická mše, kdy pražský biskup Zdeněk Vasobauer se za zde uložené ostatky pomodlil, vykropil místo, kde leží právě popel těch, kteří zde byli takto rozsypáni. A co nás neuvěřitelně překvapilo, bylo to, kolik rodin se tohoto posledního rozloučení zúčastnilo. Samozřejmě už ti nejbližší buď nemohli, nebo nežijí, ale byli tam synovci, byly tam děti, byly tam dokonce vnoučata, byla tam pravnoučata. A tehdy jsme si řekli, ano, tato práce má smysl a měli jsme hlavně největší radost, že se komunistickému nenávistnému komunistickému režimu nepodařilo ani tuto skutečnost utajit. Udělali všechno pro to, aby jména zemřelých a popravených zmizela. Ale my jsme jim ta jména dokázali vrátit a dokázali jsme říct, ano, zde je poslední místo, kde ostatky jsou uloženy. A tím víme, že v Praze existují tři památná místa. Je to Ďáblický hřbitov, je to Motolský hřbitov a je to Pankrácká věznice. A tady můžu říct, ano, a zde se určitá kapitola příběhu, aspoň jedna z kapitol uzavírá. Uzavírá se zde příběh Antonína Lanšdorfa, Josefa Kubelky a Josefa Ptáka. Ano, vím, pan doktor Miller o tom mluvil, zde pan přítomný pan Mikula dobře ví, že ještě zbývá dopsat jednu kapitolu a to jsou ty nešťastné zbytkové tresty, které odsouzeným stále zbývají. Děkuji za pozornost. Thank you.
Děkuji paní doktorce za příspěvek i za zvažnou trajektorii od toho zapomnění a tmy k té naději. A to, v čem ta naděje vlastně spočívá, v tom, že nebudeme zapomínat a že se najdou lidé, kteří se o něco snaží a že to snažení přináší výsledky. Ještě jednou moc a moc děkuji. V tomto sále dnes s námi sedí dva pamětníci případu a životních osudů Josefa Ptáka. Já osobně považuji za velmi statečné a jeden z nich sedí po mé pravici, Roman Mikula, který nás provede pamětnickou reflexí, vzpomínáním. Já se pokusím spolupracovat na jeho příspěvku v tom, že budu obsluhovat prezentaci. Předem se omlouvám za případné technické potíže, kterých se dopustím pouze já. Dobré pozdní poledne, dámy a pánové. Já se pokusím zrekapitulovat mé snažení od roku 2007, kdy jsem se případem prastvíce Josefa Ptáka začal zabývat. Prastvíc se narodil v březnu 1908 a rodina žila v Malé obci Krestná na Kutnohorsku. Pocházel z pěti sourozenců, dvou sester a dvou bratrů. Jeden z nich, těch bratrů, byl do rodiny osvojen. Jedna z jeho sester, Marie Moličková, byla moje babička, ke které jsem byl jako školák pravidelně odkládán na prázdniny. Jak už bylo několikrát řečeno dnes, tak 9.7.58 byl Prastvíc popraven v 50 letech v souvislosti s případem vraždy Anny Klášové, která žila ve stejné obci. K její vraždě, jak už bylo několikrát řečeno, že došlo 10. ledna 1952. Prostřední. Se znovu v Kutnohorském okrese objavili protištátné letáky.
sobě vjedla do sousedné obce Horný Prut, do domu kulaka Josefa Kubelku. Prehlídka odhalila nečekaně mnoho. Cyklostyl, množstvo zbraní, protištátné tlačiva a tiež údržok výhražného listu, který usvedčoval vrahou Anny Kvášovej. Po 6 rokoch se zodpovedali před soudem. Organizátor vraždy Josef Ták, realizátor tohto i mnohých dalších zločinů kulak Josef Kubelka a vodca protištátné skupiny striedající vrah Antonín Lanštok. Nenávist ľudovo-demokratickému zvedeniu ich dohnala k podlej vrahti. Dnes neušli zaslúženému trestu. Spolupráci, není to naposledy. Je? Tak zkusíme jinak. Dnes již byla řeč také o tom, že rehabilitace v roce 1991 měla ten výsledek, že na Strýci zůstal zbytkový trest 15 let za vraždu a za rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví. V květnu 2017 bylo Prastříci vydáno osvědčení účastníka odboje odporu proti komunismu, respektive třetí odboje. Podle České republiky je tedy hrdinou protikomunistického odboje, který nespáchal žádný zavřeněhodný čin. Současně ho ale Česká republika stále považuje za vraha. Já jsem se případem začal zabývat v roce 2007 v archivu ministerstva vnitra. V té době už bohužel nebyl nikdo z rodiny, koho bych se na okolnosti případu mohl ptát, kromě mé sestry. V rodině se za mé přítomnosti případu nikdy nemluvil. Od roku 2007 se snažím dosáhnout soudního projednání případné dorehabilitace na Strýce. V roce 2007 jsem se dostal k panu Adolfu Ráskovi z úřadu dokumentace a vyšetřování zločinu komunismu, který jako jeden z mála v té době, kterého jsem objevil, měl Prastrýcově případu nějaké informace. Byl také autorem souboru se jmenuje 227 popravených z politických důvodů. Z nekomunistických případů těch popravených jsem já měl v té době povědomí pouze o několika případech Horáková, Píka, Křižan a další. Možná i díky tomu, jak někdy se zmínil Martin Tichý, vlastně případ Prastříce nemá jméno a možná i proto o něm není nebo nebylo nic moc známo. Díky přístupu Pavla Breta, tehdejšího ředitele UDV, vypracoval v roce 2009 vyšetřovatel podnět ke stížnosti pro porušení zákona ve prospěch Josefa Ptáka. Bohužel ministerstvem spravedlnosti podnětu nebylo vyhověno mimo jiné na základě negativního stanoviska nejvyššího státního zastupitelství, které vypracovala státní zástupkyně doktorka Ivona Antonínova. V květnu 2017 bylo na Strýci vydáno osvědčení účastníka třetího odboje. To bylo vydáno na základě podání Centra pro dokumentaci totalitních režimů a České asociace JAKA. Bohužel v listopadu 2016 uplynula lhůta 5 let od účinnosti zákona, podle které měl nebo snad mohl postupovat prokurátor ve věci rehabilitace. Ale radši ne. Necháme to bez obrázku. V roce 2017 vyšla po případu kniha Martina Tichého Ve spravedlnosti mrtvý hraje Tlajského lesa, která zde byla k dispozici.
Když se vrátím do toho roku 57 a začení 29. listopadu, tak jsem se sám dozvěděl, že k zatčení Prastříci došlo bytě, ve kterém dosud žiju, a proběhlo zatčení za přítomností mé matky, mé sestry a podle mé sestry mé, kdy mi byly dva roky. Ten případ Prastříce poznamenal celou rodinu, včetně babičky, která nadále žila v Chrastné. Teprve díky informacím, které jsem se o případu dozvěděl, mi došlo, jak nelehký byl asi její sousedský život v Chrastné. A také jsem se vybavil některé souvislosti událostí, kterých jsem byl sám svědkem po dobu, nebo respektive během mých prázdnových pobytů babičky. Případ mohl být také jedním z motivů emigrace synovce Prastříci Josefa Ptáka, Jana Ptáka. Ten se narodil v roku 50 a v 16 letech se pokusil poprvé emigrovat přes Polsko do Švédska neúspěšně. O rok na to se po 67 v 17 letech emigroval přes Maďarsko, Bulharsko a Itálii do Austrálie. Na základě jejich komunikace mu svými kontakty pomohl začátcích v Austrálii kardinál Graham. Bohužel se mi na Jana nepodařilo získat, aby se dozvěděl aspoň o nových skutečnostech o případu. Zde je tedy migrační karta ze 27. ledna 68, jenom pro zajímavost, z jakého důvodu je zde uvedeno datum narození 9.8.46, pravděpodobně by vypadalo strašně, nevím, okolnosti se mi nepodařilo zjistit. Zde je ukázka korespondence s kardinálem Meganem, kde mimo jiné uvádí, že musel emigrovat v 17 letech opustit rodinu, že mu popravili strýce a okradli rodiče. Ta komunikace zřejmě probíhala, protože 13. března byl jeho další otázka jeho dalšího dopisu a s poděkováním kardinálu Beranovi za kontakty, které mu poskytl a které mu asi pomohly. Námětem případu byl také, nebo respektive románu Aleše Palána Altajský les z roku 2016, který byl námětem četby na pokračování Českého rozhlasu. Příští rok by měla být v Ústavu pro studium totalitních režimů kniha obsahující 267 životopisných studií osob, které byly popraveny komunistickým režimem z politických důvodů. Nevím, kolik z těch, o kterých kniha bude, je, nebo bude, je také držitelem osvědčení účastníka třetího odboje a má také zbytkový trest jako můj Prastříc. Před několik slajdů zpátky jsem se zmiňoval o tom, že 17. listopadu 2016 uplynula lhůta 5 let, podle které měl nebo mohl konat prokurátor ve věci rehabilitací. To se týká nejen těm, kterým to osvědčení již bylo vydáno po tomto datumu, ale i všem dalším, kterým bude vydáno i v budoucnosti. Jak již zde Alena Šimánková popsala podrobně, tak ostatky 69 popravených a zemřelých z politických vězňů z let 48 až 65 v krátké věznici se díky úsilí doktora Kýra a Aleky Šimánkové a dalších se podařilo ty ostatky identifikovat a 2. listopadu letošního roku se uskutečnilo v pankrácké věznici 5 zkromážení na jejich památku. Měl jsem připraveno se zmínit a poděkovat, že za Senát se 5. zkromážení zúčastnil předseda Miloše Strčela, senátor Pavel Fischer, ale děkovat není bohužel komu.
Mezi ostatky, které byly identifikovány, byly také ostatky mého prestrýce. Dá se ještě něco dělat mimo laskavé vytrvalosti doktora Millera? Snažím se jen zjistit, za rozsudek jistě spravedlivého soudu v roce 58 byl opravdu spravedlivý a znesvědli rodině vraha. Ministerstvo spravedlnosti a nebo nejvyšší státní zastupitelství mohli by něco dělat? Možná vstřícnějším přístupem k budoucím podání ve věci. Nebo některý osvícení státní zástupce, jako v případu generála Sedového. Poslanecká sněmovna. No, pomohla by novela zákona o třetím odboji, kde je uvedena lhůta 5 let od dne účinnosti zákona 17.11.2016. To by mohlo pomoci těm, kterým bylo nebo bude také uděleno svědčení účastníka třetího odboje a mají také zbytkový trest. Nebo senát, ale zase není komu ten dotaz vést, například ústavní stížnost ve věci. Děkuji za pozornost. Děkuji za příspěvek. Příspěvek, který měl formálně ukončovat naše setkání, ale vznesl další a další otázky. Vidíte, že tam, kde můžeme tady končit, tak zítra můžeme opět na něčem dalším začínat. Dámy a pánové, já bych vás poprosil o otázky na zde přítomné hosty. Já bych to jenom krátce doplnil, to, co bylo řečeno. Paní doktorka Šimánková mluvila o tom, co zůstalo po těch, mluvila o dopisech, o popelu, o rakvích. Ale v životě jde taky o peníze. A ti zemřelí vězni, ty měli své vědecké konta. A to, kde jsou ty peníze? Měli jsme případ Josefa Brixe. A tak jsme začali pátrat. A zjistili jsme, že ke dní své smrti měl asi 9 000 korun ušetřeno v roce 57. Tak jsme říkali, paní Brixový, to dejte, protože ta částka neprošla dědickým řízením. No to bylo, kdo to má vydat? Ministerstvo vnitra, ministerstvo spravedlnosti, ministerstvo obrany, vězeňská služba. Takhle si to předávali mezi sebou, až pan Jan Gazdík napsal takovej ostrý článek do Mladé fronty, a paní tehdejší ministrině řekla, že jí to musíme vrátit. Paní ministrině tehdy Daniela Kovářová. A šlo to. Dostala 9 tisíc. No ale když to trvalo tak dlouho, tak by měla dostat i úroky. Dostala 109 korun. 109 korun dostala. A ty ale už nemohla převzít, protože zemřela. Takže těch 109 korun šlo do dědického řízení po paní Brixové. Tak to jenom příspěvku paní doktorky Šimánku. Teď bych chtěl doplnit pana docenta Rokoskýho. Pan docent Rokoský skončil tím, že po těch mnoha peripetích byli generál Syrový a Rudolf Beran rehabilitován. A Rudolf Beran má dvě vnoučata. Paní Helena Kavana, ta žije v Kanadě, a pana Rudolfa Berana v pořadí třetího, ten žije v Los Angeles.
No a oni jsou dědici. A Rudolfu Beranovi bylo zabaveno spoustu věcí. A oni se dochovali i ty seznamy. Představte si, že muzeum středního Pootapí ve Strachonicích má asi 120 jejich obrazů. Tak jsme uctivě požádali, aby je vrátili. No ale oni jsou v Americe a jak, co se 120 obrazů? Tak si 26 obrazů vybrali a že si je teda to. Představte si, že muzeum středního Pootaví bylo mimořádně jaksi vstřícné, přivezli to do Prahy. No jo, ale teďkon to jsou umělecké předměty, staré, tak musíte mít na to povolení, musíte mít znalecký odhad. Tak za 12 000 byl vypracován znalecký odhad, no a potom se každá ta položka musela ještě specifikovat zvláštním takovým formulářem a za každou zaplatit 500 korun. No a paní si to odvezla do Ameriky, skutečně. A říkala to těch z toho obrazu, ať nám stačí, jenom aby jsme měli památku na dědečka. 6 obrazů, ale bylo, je v Národní galerii. No a Národní galerie ne. My nevydáme. Protože, a proč teď? Stejně tak tu mažentníci, co měli ve Strakonicích, taky nevydají. Proč? No, protože to nebylo zabaveno na základě toho odsuzujícího rozsudku, ale na základě dekretu prezidenta Beneše z roku 1945, tedy ještě před tím rozsudkem. Tak to nemůžeme vydat, protože Benešovi dekret platí. Víte, Benešovi dekrety musí být nějak někým realizovány. A v tomto případě šlo o rozhodnutí zemského národního výboru. No jo, ale my už zemský národní výbor nemáme. Tak kdo to tedy má? Kdo to tedy má právě? No tak jsme to zkoušeli tam. Prosím? Nitra. No jsem si myslel taky. Jenže všichni mě vysvětlují, že není žádný orgán, který by to dneska mohl vyřešit, zodpovědět, rozhodnout. Tedy ne, že mu to nevydají, ne, že je to všechno to, ale že není nikdo. Přitom ten dekret výslovně říká, že který orgán je, že to tehdy teda měl řešit zemský národní výbor, a postupem bychom dospěli k závěru, že to je dneska, bychom řekli, krajský úřad. Případně, kdybychom zaujali jiný názor, tak to může být ministerstvo vnitra. Ale nikdo se k tomu nechce hlásit. A je zajímavé, že když to zamítli, tak jsme na to dali stížnost nebo odvolání. No a představte si, že proti tomu rozhodnutí krajského úřadu jsme dali odvolání, o němž by měl rozhodnout kdo? Jsou kde nařízený krajským úřadem? Nitro. A víte, co udělalo Nitro? Postoupilo to spravedlnosti. Co dělá spravedlnost? Mlčí. Tak uvidíme, co bude dát. Tak, pane docente, jenom jsem vám chtěl navrhnout, abyste napsal druhý díl své knihy o Rudolfu Beranovi, podle toho, jak tohle dopadne. A doufám, že bude stejně tlustá, jako ta první.
Já vás plánu nenapíšu, ale k tomu zabrání toho majetku jenom dodám, že ten majetek byl zabarven Rufu Beranovi hnedka v létě 1945, to znamená bezprostředně po tom začení. A osobně ho přijel rozdělovat ministr Julius Juriš, nový komunistický ministr zemědělství, a byl natolik hordivý, že zabrali ten majetek jeho manželky Marie Beranové, což, jak už jsem říkal, za třetí republiky ve vládě plno právníků. Oni všichni věděli, že to byl protiprávní čin, ale do února 48 s tím nedokázal vypořádat, tak jenom na dokreslení situace. Já ještě s dovolením tady, když tady mluvíme o těch některých nevyřešených věcech a jednání státních orgánů, tak jsem si vzpomněla na jednu věc, a to se dostávám do roku 1953, kdy má agendu trestu smrti na starosti generální prokuratura. A tam je vedena jedna spisová značka, je to signatura Jan, je to samozřejmě tajná signatura, přísně tajná signatura, a tam jsou právě záležitosti okolo trestu smrti, včetně posledních dopisů. A jedná se tedy i o případy osob narozených v Čechách a na Moravě, ale i na Slovensku. Tak se dostanu do roku 1990, a spíš do roku následující, kdy jsem tedy, když jsem tuto signaturu ještě na zastupitelství prohlížela, to už bylo zastupitelství, tak jsem objevila, že tam ty dopisy jsou, a tak jsem tedy požádala generální, pokud už státní zastupitelství, aby tyto dopisy vrátily, protože my jsme neměli, samozřejmě nebylo to ještě jako archiválie, bylo by velmi obtížné hledat adresy tolika případů. No. A ještě jsem si to pojistila, takže jsem to sdělala Konfederaci politických vězňů, aby oni si to ohlídali. Opravdu státní zastupitelství tak učinilo, ale pozor, když jsem se, samozřejmě v těch případech, když bylo dopisy komu doručit, pokud existovaly ještě adresáti, kteří na tyto dopisy mají nárok. Co z dopisy slovenských občanů? A tam nacházíte v těchto případech neuvěřitelné sdělení našeho státu, kde je napsáno, že jedná se o občany z cizího státu, stát už je rozdělen, dopis nebude doručen. To znamená, že osoby, které se narodily na Slovensku, měly tu smůlu, že dopis jim nebyl zastupitelství doručen. Já jsem potom vypátrala třeba rodinu, tyto dopisy jsem třeba v určitém případě na Slovensku přímo vezla, ale řada dopisů tak tímto způsobem zůstalo ve spisech založeno a nikdy nikdo to nevyřešil. Takže i takto stát třeba jednal a postupoval, protože jednalo se o příslušníky cizího státu, nebudeme tedy jednat. A to ještě se vrátím jenom úplně vzdělání, teď jsem si vzpomněla, jak jsem mluvila o paní Kučerové, které jsem tedy dávala a jejímu bratrovi i mamince dopisy na rozloučenou, tak ona nevěděla po listopadu a nevěděla nikdy ani dopis na rozloučenou, ale oni ani nevěděla, kdy, oni ta rodina nevěděla ani, kde jsou ostatky kapitána Kučery. Takže my jsme jí vlastně odpověděli na dvě otázky, uzavřeli jsme ten příběh ve dvou rovinách, že našla jsem tedy dopisy na rozloučenou a byly vráceny, a mohli jsme jí potom sdělit, že se jedná i o ostatky, které leží tady, které jsou rozsypány právě v areálu pankrácké věznice. To už jsme bohužel sdělovali jenom dceři, protože maminka ani bratr se této informace nedožili. Pane a pánové, další otázky, jestli by to byl? Ještě chtěl reagovat na vystoupení pana Mikuly. Nejenom, že to trestní řízení, to hlavní určení, jaksi nebylo v pořádku, protože to soudili soudci, kteří byli možná dobrými řemeslníky, ale nebyli žádnými soudci. Ono už i to přípravné řízení trestní mělo velké vady. A když si vezmete ty podmínky, o kterých jsem tady vyprávěl, o těch podmínkách, a i když ty výslechové protokoly byly podepisovány těmi vyšetřovanými, tak si musíme uvědomit, v jaké situaci oni je podepisovali. Oni byli vysíleni a tím podpisem vlastně se už zbavovali toho strašného tlaku, psychického, fyzického nátlaku. Oni věděli, že když to teda podepíše, že už budou mít pokoj. Jo? A takhle se teda vyráběly podklady pro trestní řízení. A když si Urválka se ptali, jak to, že tedy soud přebíral ta zjištění státní bezpečnosti tak nějak automaticky, jo? Když vlastně měl možnost si posoudit všechny ty ukazní prostředky, tak on říkal Urválek, že neměli důvod nedůvěřovat státní bezpečnosti.
No, takže prostě to, co tam ty státáci namrskali, když to tak řeknu vulgárně, tak soudci prostě použili jako důkazní prostředky v trestním řízení. Jo. Takže jestli, pane Mikula, jestli byl vrahem pan Pták nebo nebyl, to dneska tady nikdo neví. Jo. Protože to by muselo proběhnout řádné trestní řízení, jak to navrhuje pan doktor Miller, a musel by se ten soud taky zabývat těmi důkazními prostředky. Já mám takový domnění, že oni pracovali pouze s jednou verzí. Jo? Tak jako státní bezpečnost, vždycky měli jednu verzi. A když je řádné vyšetřování, tak těch verzí, vyšetřovací verzi je zpravidla víc. Tak už tady vidíme, že to případné řízení dost jako pochybné. Jo? Takže nevíme. Nevíme. A bylo by zajímavé, kdyby se to podařilo, to řádné trestní řízení, jak by to vlastně dopadlo. Děkuji vám za pozornost. A bych jenom dodal, že policisté z kriminální služby ten případ, který vaše vyšetřovali půl dne maximálně den, potom byli odvoláni, vzala to státní bezpečnost. Ta vyšetřovací konstrukce byla opravdu stanovena velmi záhy. To vysilování těch vyšetřovanců, těch obžalovaných, jak obviněných a později obžalovaných lidí prostě tam docházelo, jsou zápisy, lze to zdokumentovat i v tom roce 1958, ale i v roce o něco později, v roce 68, že tyto lidé to podepisovali na prostém vysílení, že jim byl odbírán spánek, přerušovaný spánek, že dokud to podepíšou, tak nebude ukončen výslech a tak dále a tak dále. Nedocházelo už tam asi k fyzickému násilí ve smyslu bytí, ale ono psychické násilí a trýznění ve smyslu odebírání spánku a těch dalších věčící, to je prostě z těch nejúžitějších metod. A to prostě používána byla. Těch otázek, co se mi tady vyskytly během dnešního dne, jich mnoho a prostě je ten případ, přestože já ho znám dosti podrobně, tak ještě bych dokázal dnes si klást nové otázky a pokoušet se nalézat možné odpovědi, možná řešení. Přátelé, náš čas se na chvíli pomalinku k závěru dnešního setkání, tedy poslední otázky, pokud zazní, pokud budou. Martin, to můžu? No. Já bych jenom požádal o přáhu inženýru Miklovi, aby byl trpělivý a vytrvalý. Lidé nejsou srdci. Že bohužel takových případů, jak je tady pan inženýr Mikula, který má své příbuzné, kteří stále mají bytkové tresty, tak takových osob je stále velmi mnoho. A nikdy nebylo v těchto případech dosaženo úplné spravedlnosti a tito lidé na spravedlnost stále čekají. Oni neměli třeba příbuzné, kteří by za ně byla po listopadu byla rehabilitována jenom část jejich obvinění, nebo část toho, za co byli odsouzeni, co byla velezrada, třeba sabotáž a podobně, zůstaly tam zbytkové tresty, nejenom tedy za vraždu nebo za pokus o vraždu, ale třeba za mnoho dalších, za zběrnutí, což byly osoby, které byly v uniformě. Byly tam případy, kdy ještě byl použit paragraf z Rakousko-Uherska, s čím jsem se setkala, což samozřejmě s tím nepočítal zákonodárce, když výčtově dával trestné činy, za které je možné rehabilitaci. Takže na spravedlnost opravdu čeká řada osob. A jsou to osoby, mnoha z nich byl udělen odznak nebo byl udělen statut příslušníka třetího odboje, ale oni jsou stále z pohledu práva odloučeni. Já bych také jenom chtěla popřát hodně štěstí a pevné nervy v tom dalším snažení, ale myslím si, že to má smysl. A zároveň bych chtěla poděkovat Alence Šimánkové, panu doktoru Kýrovi, paní Kavkové a dalším, panu doktoru Millerovi, kteří se tak obětavě snaží o dosažení té spravedlnosti. Myslím, že to
má smysl, byla tady mladá generace, studenti střední školy, tuším. I my na právnické fakultě na to s našimi studenty narážíme. Myslím si, že už jenom ve vztahu k té mladé generaci ukázat, že toho není marné a že té spravedlnosti, byť po tak dlouhé době, jednou přece jenom bude dosaženo. Takže hodně štěstí v tom úsilí. Děkuji vám za pozornost a přeji vám příjemný podvečer a budu se těšit na možném setkání. Buď to tady, nebo někdy. Děkuji moc. Na samé.